Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh mladé dívky, toužící po skutečné lásce. Romantický čas mládí, viděný očima stárnoucího spisovatele. Nebo drama o osudu jedné hornické rodiny na Kladensku. Lásky jedné plavovlásky, výlet do mladosti a nebo Siréna. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.